Tak máme sobotu, já připravuju holkám a taťkovi snídaní, holky už teda zbudly tady ty wafle, jenom jsem na to rozmačkala banán a pokapala to agávovým syrupem, já si myslím, že taťka to asi nebude chtít, možná tak sladký, ale trošičku mu dopřejeme. A je to strašně dobrý. Holky chtěly ještě přidat, tak se jich zeptám, jestli fakt, protože oni vždycky šidí. A tady ty jsem teda kupovala v Bile. Fakt to byla dobrota. Co to mám, nikdy nemáš? Chceš pomoct? Ne. Už byl blesk! Viděli jste to? Bože. Teď bude asi hrom. Už tam začalo pršet, no. Ty jo. Já se ani to nebojím. Nebojíte se? Ty se bojíš? Ty nám maximálně vypnu lety. No. Budeme loupat pod mě asi. Tak rychle loupejte, dokud je světlo. A já se nebojím, ty bojíš? Ne. Já se nebojím. Ty bojíš? Já už tam mám hodně velký. Ahojky, já vám přeji krásný den. Dneska máme 30. června. To znamená, že zítra začíná červenec, takže máme posledního června a je teda úterý. Já se pouštím do vaření a po dlouhé době taky vařím, protože minulý týden vlastně vařil taťka, a protože jezdil na odpolední, takže ráno bylo doma, mohlo vařit, bavilo ho to. A holky ho celkem nechali něco uvařit, no. Hlavně jsme měli teda hodně masa, měli jsme smažený květák. Já dneska dělám kapustový karbanátky. Mám tady za sebou už v hrnci kapustu, kterou tak chci povařit jenom na zkus. Trvá to vlastně chvilku a jsou to teda 3 vypěstované kapusty naše. A já dneska teda jedu, nebo celý týden jezdím na odpolední do práce. Takže jsem se takhle domluvila. Jsem ráda, že to na ty 4 hoďky jde takhle i odpoledne, takže super. Takže teďka jsem dopoledne s holkama nebo ráno a čas odpoledne. No a vlastně pozdě odpoledne odjíždím do práce. Takže teď to funguje, tak? A až jsem vám chtěla říct ohledně jednoho másla, který jsem kupovala. Chci vám dát recenzi, protože není vůbec dobrý. Takže je to tady ta kostka másla od Ramy. Je to novinka. Dívala jsem se, že tam má být i podmáslí 7%. Každopádně to máslo je hrozný. Je strašně slaný od této doby, nebo od této chvíle se fakt budu na to dívat. Protože 1,81 gramů soli na 100 gramů výrobku. Podle mě to je šílený. Já jsem se třeba dívala i na pomazánkový máslo. Například tohoto pomazánkový máslo, ono se to teda jmenuje smetanová pomazánka, má 0,6 gramů soli. A to je teda opravdu velký rozdíl. A teď jsem ještě koupila tady tu flóru. 0,5 gramů na 100 gramů výrobku. Jako je to neuvěřitelný rozdíl. I v té chuti, protože tohle to se nedá jíst. Já to chci přidat i někam jako potom do jídla, protože nevím, jako mazat si to na chleba na rohlík, to fakt není vůbec dobrý. To se nepovedlo podle mě teda, no. Schválně mi dejte vědět, pokud jste to třeba zkoušeli, co mu to říkáte, ale za mě teda palec dolů, tohle je propadák. A polívku budu dělat teda hráškovou, tohle je taky domácí hrášek, něco je od nás a zbytek máme od dědy. A tady už mám teda uvařenou tu kapustu. Tak, teďka se do toho vrhnu, přemýšlím, co budu dělat dřív, ale napřed teda to nechám trochu vychladnout a vrhnu se na tu polívku. No, přemýšlím, jestli to mám dělat na tom másle, protože to je za mě takový zklamání, to je fakt hrozný. A přitom ten obal se mi tak strašně líbil. No, napřed čti, než koupíš. Tak, tohle je ten nálev, jak jsem vařila tu kapustu. Použiju teda na tu polívku. Nebudu to dneska dělat ani na cibulce, já jsem tam teda hodila to máslo. Přidám tam akorát potom česnek a ten hrášek. A to bude všechno, pak to pomixuju. A myslím si, že holky budou mít radost, protože hráškou úplně milujou. Tak já už jsem tady začala krájet tu uvařenou kapustu na takový malý kousky.
A tady v hrnci už opíkám cibulku, teď jsem do toho hodila ještě slaninu, nějakou tady chalupářskou. A mohlo by to být dobrý, je to zatím hodně vonavý. Tak, já si za chvilku vezmu tyčový mixér a polívku rozmixuju do krému. Tak, mletý maso. Tady mám ještě bylinky z domácí zahrádky. Hlavně líbeček bude skvělý. Tak, mleté maso jsem si okořenila. Dala jsem teda sůl a trochu pepře. Mám tady jedno vajíčko, možná ještě přidám druhý. A teď to všechno spojím dohromady. Udává se v receptu i mlíko, ale to ještě uvidím. Já si s tím zase nějak vyhraju. A upravím si to samozřejmě recept podle sebe, podle surovin. Teď tam chci teda přidat, já dneska perlím, protože po dlouhé době jako natáčím zase. Teď tam přidám tu kapustu nakrájenou a tady směs cibulky, slaniny a česneku. Nakonec jsem tam teda ještě hodila i ten česnek. No a to bude asi skoro všechno, ještě tam budeme přidávat strouhanku, bylinky a uvidíme, jakou to bude mít konzistenci. Voní to a vypadá to, myslím si, že hodně dobře. Tak, teď tam budu přidávat tu strouhanku. Takže takhle vypadá finální výsledek. Tak já už jsem tady začala chutnat a je to teda naprosto výborný. Takový šťavnatý. A jako i chuťově. Prostě super. Tady mám ještě nachystaný nový brambory, co máme od dědy, ale nevím, jestli to k tomu budu podávat, protože se mi to zdá jako hodně sypý. Ty karbanátky. Tak to si ještě rozmyslím, možná k tomu udělám jenom nějaký okurkový salát. Co to je? Okurkový salát, Sárinko. Ukaž. To jsou takový caciky. Jebej. Strašně dobrý. Ne, nevypadá to, ale je to hrozně dobrý. Jo, vypadá. Dobře vypadá. Já jsem tohleto měla jsem dva kousky a jsem úplně sytá, ale je to teda luxusní. Já nevím, jestli občas kupujete tady ty pomazánky, jsou to teda od prezidenta různý dobroty. A já občas něco kupuju. Každopádně teďka jsem vzala tady tohle spíš omylem a nevšimla jsem si, že to je s kozím sýrem. Nezrající sýr z kraského mléka s kozím sýrem. No a upřímně všimla jsem si opravdu až doma, že to je kozí sýr. Mě to teda vůbec nechutnalo, já jsem z toho cítila strašně tu kozu, ale holkám a manželovi to strašně jelo a vlastně během 2 dnů to bylo úplně totálně sežraný. Takže asi tak. Teď tady ožívám polívku ze včerejška, tu hráškovou. No a ze včerejška ještě dojídáme taky karbanátky a je to teda vynikající i za studena. Možná ještě lepší, protože venku dneska máme asi 30 stupňů, takže úplně skvělý, jenom takhle do ruky a nebo s nějakým salátem. Tak já jsem před chvilkou vytáhla žitný kvásek z lednice, abych se podívala, jak vypadá. No a není to úplně jako super, protože ty tady někdo povídá po duch, nema? Než jsem byla do lázní, tak jsem se mu věnovala. Doplňovala jsem, krmila jsem všechno, jak se má. No a bohužel jsem nestačila upít chleba. Uvidím, co se s tím stane, až zase teď ho dokrmím. Nevím, jestli je to úplně na vyhození. Třeba se mi ho podaří zachránit. Vám ještě pak povykládám, jak to dopadlo. No, já jsem teďka dojela z práce. Je 8 hodin večer. Ještě jsem se akorát rychle stavila v DMku, abych si mohla koupit mýdlo do kuchyně, protože už mi dochází. To, který jsem vám ukazovala, je perfektní, ale paní u pokladny mi říkala, že má dlouhodobý výpadek, což teda pro mě není vůbec dobrá zpráva, protože je naprosto senzační. Já jsem vám ho už doporučovala v nějakém videu. A to je tak skvělá věc. Třeba mě napadlo použít to i po odlakovači, když ty nechty třeba jako hodně zapáchají, tak třeba i na to použít. Dneska jsem to právě tak zkoušela, je to super. No a hledala jsem ho v DMku, nenašla, takže jsem se ptala paní prodavačky a opravdu bohužel nebude k dispozici asi dlouhou dobu. Takže jsem koupila aspoň repelent,
který je pořád potřeba. U nás ti komáři furt jedou, to je neuvěřitelný. Máme to tady fakt přemnožený. No a ty klíšťata, to je taky neskutečný. Holky už měly každá po dvou klíšťatek. Tak, po dlouhé době jsem koupila tady ten chleba, který znám už z dřívějška, on má nový obal, takže je to takový ten můj, co si kupuju a střídám ty značky. Stál 29,90 a je toho půl kila. Potom tady mám repelent, tady ten jsme ještě neměli. Máme trošku jiný z DMK a je toho teda 100 ml na komáry, na klíšťata a stál myslím 50. Potom tady ty dvě věci na obočí. A tohle je teda tuška. A toto je gel. Vlastně je to něco podobného, jak si kupuju od Essence. Teď to jednou rukou nerozdělám. Potom tady mám slevněnou tvářenku od Alverde. Ono v tom obchodě to vypadalo, že to je spíš rozjasňovač. A jde. Ano, pití vezmeme. Moc krásná barva. Tak uvidíme, já to nějak využiju. No a potom klasicky zubní pasta, to už jsme měli. No a moje nejvhodnější tekutý mýdlo, aloe vera. A to je všechno. A chtěla jsem teda to tekutý mýdlo do kuchyně. Tekutý mýdlo do kuchyně, jo, tady to. A který teda na Horním Lánu v Olomouci nebylo a paní mi řekla, že je teda dlouhodobě nedostupný. No a kamarádka mi psala, že je v Šantovce, tak se mi poprosila, jestli by sklákla do DMK, protože to je zrovna ta kámoška, která mi o tom úplně poprvé pověděla tady o tom mýdle, že je naprosto skvělý. No a psala mi, že teda byla úspěšná a mýdlo má, takže hurá, budu mít. Takže kdo jste z Olomouce a pokud máte tohleto mýdlo taky oblíbený, tak vás pošlu do Šantovky, do DMK. Ježíš, to vypadá hrozně na tom foťáku, ale chci vám ukázat, do čeho jsem se ještě pustila. Je to ten okurkový salát, který jsem dělala včera. A dneska bylo 30 stupňů, nebo skoro 30 stupňů, hrozný dusno. Takže já jsem si to dávala na oběd a teďka ten zbytek, nebo manžel si pak ještě dal s holkama, a teďka ten zbytek dojíždím. Asi to možná úplně sežeru, protože je to tak strašně dobrý. Dala jsem tam zakysanou smetanu a je to s tím prostě naprosto úžasný. Jejda, takže tady toho bych snědla třeba kýbl, takže ještě dojedu tohle. Je to takový úplně nejlepší z té ledničky teďka vytáhnout sníst, protože je to osvěžující. Tak holky mi tady zase dělají na schovály. Dneska už máme čtvrtek a my budeme dojídat ještě ty karbanátky, protože jak je venku hrozný dusno, kolem 30 stupňů, tak není moc chuť na jídlo. Takže ten skvělý okurkový salát už teda není, ale brzo ho udělám. No a tady máme takový plněný těstoviny, jak se to přesně jmenuje. Se sýrem a se šunkou, s parmskou šunkou, myslím, něčím takovým. No a tohleto už jsme z Teska kupovali, tady ty plněné těstoviny, takže víme, že jsou dobrý. No hlavně je to ještě rychlý, protože to stačí povařit jenom 3 minuty. Tak já jsem si k tomu dělala salátek, teď tam ještě přidám hrudkový droždí. Už tam je olivový olej, trocha soli. A zelenina. Sáry, hned si zahrajeme pekseso. Já mám pocit, že jsme minule brali nějakou jinou variantu, protože mi to chutnalo minule víc. A tohle ne, že by to bylo špatný, ale chuťově je takový slabý, no. Nevím, jak to popsat. Je to teda plněné sýrem a uzenou šunkou. Stálo to asi 45 korun. Tak já se podívám schválně v tom Tesku, jestli mají ještě nějakou jinou variantu. Ale holkám to chutnalo, takže... Takže stejný, dobrý, no. Stejný. Máš nachystaný pekseso? Tak, já tady mám vařenou kávu. Teďka jsem hrála s Marinkou pekseso a teďka chce Sárinka. A hrajeme to naše oblíbený těžký kočičkový. Kočičkový. Tak, nachystej to, Sárinko. Mám to nachystat? Já se tady dívám na mistra Bína. Ty se díváš, Nelly, na mistra Bína. Asi taky vemu jeden, jo? Děkuji. Mě Daisy už se zeptala dvakrát. Tak, já jsem se začala trošku líčit do práce. Mám teda namalovaný zatím jedno oko, ale... No, ale chci vám ještě ukázat, než se teda udělala úplná tma.
protože má přijít bouřka, tu tvářenku z Alverde, nebo rozjasněvač, já tomu budu říkat rozjasněvač, protože dala jsem si to takhle jako jemně na licní kosti, dala jsem si to trošku na nos a na oči a pod oči, takže možná to budete vidět, možná ne, já to teda vidím hodně dobře, akorát teďka tady je fakt pitomý světlo, takže úplně to takhle asi nevynikne, vůbec nevím, kam ještě mám zamířit, protože, jak říkám, zatáhlo se, tak já si jdu dodělat to druhý oko a pak se vám ještě přihlásím, uvidíme, jaký bude světlo. Jinak teďka používám tady tu řasenku od Bourjois, kterou jsem si kdysi kupovala, myslím, na Notinu nebo někde. A je to teda objemová řasenka, ale mami podle mě ještě. Nic moc. Mami, ještě. Ještě chcete melouna? Tak dobře, tak ukážu, já to za chvilku nakrájím, jo? Tak já to ještě dopovím. Právě já si potřebuji koupit svoji žlutou Miss Sporty, ale než se nikam dostanu, no včera jsem byla v tom DMku, ale jsem si vůbec nespomněla. Mami, už melon. Už, ano, už bude melon. Tahle ta není špatná, ale musím udělat takový 2-3 vrstvy, aby to nějak vypadalo. Zkrátka si s tím musíte pohrát, jo, jinak udělá hodně přirozený efekt. Ale já si vlastně nebudu kupovat novou řasenku, protože co budu dělat tady s tou Bourjois? Já nejsem zvyklá takhle, když mi něco nesedí, to by mě opravdu muselo hodně, hodně štvát. To zase ne, to zase já ji dopotřebuju a až mi tady ta dojde, tak si koupím i sporty, tak. Protože nemám ráda takhle plýtvání jako věcí a produktů. Ještě jsem mohla vyzkoušet ty produkty na obočí, ale to si nechám, až na to budu mít víc čas. Už mám teda nalíčený obě dvě oči, no je to trošku jako piplačka s tou řasenkou, ale jako zase zažila jsem i horší, protože ona nebyla nejlevnější, že jo, takže jsem očekávala, že bude třeba lepší než tam i sporty, ale vůbec, vůbec. Takže ahoj, já vám přeji krásné dobré ráno. Dneska máme pátek 3. července. Já jsem stávala dřív, aby mohla stříhat vlog, protože mám strašný sklus. Teď už se zbudila Sárenka, myslím si, že za chvilku dojde Melinka. A dneska mi přišel balíček a zjistila jsem, že je teda z Notina. Já vůbec nevím, co v tom balíčku bude, protože mi psala paní až ze Skotska. A psala mi úplně nádhernou zprávu, že mě sleduje a že by mi chtěla udělat strašně velkou radost i vlastně dodatečně k narozeninám. Takže moc zdravím paní Petru do Skotska a já se jdu teda podívat, co je uvnitř toho balíčku, protože trvala na tom, že mi musí, nebo že mi chce udělat radost, takže mám tady balíček, no. Jdeme se na to podívat. Já jsem ji teda hlavně prosila, aby to byla nějaká opravdu drobnost, maličkost, ale když vidím velikost toho balíčku, tak se obávám, že to tak nebude. No není to úplně malý balíček, uznejte. Tak Sáry, co říkáš na to? Jsi se těšila na rozbalování, že jo? A co bude? Já vůbec nevím, Sáry, co tam bude. O, dávej! No, to jsou ty drobnosti. Ach jo. Ten dávej. To mi nedělejte. Pane bože, to je nějaká... Ne, to je dárková tak... kaseta nebo nic? No, vypadá to nádherně. Vypadá to nádherně, že? Že to škoda rozbalit. Co? To bude asi nějaký vzoreček ještě. Jo, to je škoda úplně rozbalit teda. Tak, jestli to chápu správně, tak tohle by mělo být pro našeho tatínka. Jejda, tak to je neskutečný. Tohle bude toaletka Jill Sandra. A to je teda úplně nádherný. Je, ukáž. Takový dárek. No to je dárek. A tohle je taky toaletka Jill Sandra. A vůbec nevím, jak to bude vonět. Neznám nic z toho, takže... vyzkoušíme. No to je nádhera. Děkuju moc krát. Já doufám, že už tam nic není teda. A tady ještě mám nějaký vzoreček. Giorgio Armani. Tak se na to podívejte, to je nádhera. Taková radost hned po ránu. Ach jo, neskutečný. A teď jsem si ještě všimla, že tady je věnování.
Milá Martino, dodatečně přeji vše nej k narozeninám. Doufám, že vám dárečky budou vonět. Se srdečným pozdravem. Se srdečným věnováním Petra, už neumím ani číst. Moc děkuji. Moc děkuji. A tady jsem ještě našla věnování pro manžela. Pro pana manžela doufám, že i vás dárky potěší. Máte senzační ženu. Ježiš. No tak to je nádherný. Tady je tělové mléko, sprchový gel a taky vůně. Hned si to pak musím vyzkoušet, ovonět, očichat a dám vám vědět. No a jsem zvědavá, co na to řekne manžel, až přijde z práce, ten bude úplně paf. Já opravdu nevím, co k tomu mám říct, než moc krát děkuji a já jsem dojata. Tak, chystám se dělat páteční oběd. Chystám se dělat něco na způsob květákovýho curry, který už ode mě taky znáte. Mám tady kokosový mlíko, což je asi úplně to nejdůležitější z celého receptu. Ten květák mám teda koupenej, mražený, tak snad to s tím půjde. Dám tam ještě nějakou jinou zeleninu, co tady najdu doma. A nemám teda do toho červenou čočku, mám jenom klasickou, ale to se mi tam moc nehodí, takže asi s tím nějak vyhraju a snad to bude dobrý. Tak já myslím, že mám hotovo. Škoda, že nemám tu červenou čočku, protože ta červená čočka ten pokrm úplně skvěle zahustí. Já ještě musím využít chvilky, kdy si holky šly hrát do svého pokojíčku. A včera jsem byla v obchodě a viděla jsem tam i další variantu tady té ramy. Tahle ta je taková, já nevím, krémová barva a mám pocit, že tam měli ještě, ať nekecám, jestli do oranžova ten obal a tam už té soli bylo podstatně méně než tady, protože tohle to je příšerný, jo, to jsem vám říkala, že to je jako fakt přesolený máslo. No a v té druhé ramě bylo 0,28 gramů soli na 100 gramů výrobku. Tehdy, jak jsem ji kupovala, tak jsem si jistá, že tam byla jenom tady ta jedna varianta. Proto mě to hrozně lákalo vyzkoušet. Takže teďka bych třeba ráda vyzkoušela tu druhou variantu. Tak a potom ještě jedna věc. Včera v Tesku jsem kupovala tady ty abrazivní saponátové poštářky na čištění nerezu hliníku i skla. Je tady napsané, že to je s mýdlem. Je to taková alá drátěnka, protože na té cenovce nebo cedulce to tak napsané bylo, je to teda značky Spontex a můžete to využít na umyvadla, prostě do kuchyně, na všechno možný, jo, něco zašlýho a tak. A já jsem tím teďka úplně kompletně vydrhla celou koupelnu a šlo to úplně parádně. Ono se to i dobře drží v té ruce, já vám ukážu, jak to vypadá. Už včera jsem to teda otevřela, abych viděla, co to je, protože já jsem vždycky hrozně zvědavá. Já mám značku Spontex hrozně moc ráda, ráda od nich zkouším nějaké věci, takže takhle vypadá ten poštářek. No a teďka potom mým úklidovým procesu vypadá takhle, je teda opravdu značně zničený, ale strašně dobře se to tím dělalo. Jo, úplně skvělý. Já mám takový ten octový čistič z DMK, jak jsem to prostě nastříkala. Šla jsem si zastřela umýt záchod, pak jsem se vrátila, dočistila, doleštila, vydrhla a úplně skvělý. Takže tohle to už je na vyhození, ale jinak teda, jako jak říkám, ta houbička dneska dostala pořádně zabrat, tak jako se nedívím. A včera jsem si vytáhla jednu, teda mám tady v kuchyni, druhou si nechám do té koupelny. A budu to takhle nějak jako mít. No já jsem to tam kupovala za hodně dobrou cenu. Myslím si, že tam byla akce. Určitě tam byla akce. 6 kusů asi za 30 korun, jinak to bude asi dražší. Takže mrknu i někde jinde. Nebo na nějaký jiný věci od Spontexu. A nevím, jestli jsem říkala, že je v tom teda mýdlo. No, jsem tady k tomu pořád čichala, co mi tady tak hezky voní, než jsem teda zjistila, že tam je mýdlo. Takže takový tip pro vás, kdybyste šli kolem tohle viděli, tak já to můžu doporučit. No a když jsme u značky Spontex, tak už asi rok, no strašně dlouho kupuju tady ty houbičky na nádobí, tady napsané s vyšší savostí. Skvělý, výborně se s nima pracuje, dlouho vydrží a jsou takový jako hodně dobrý do ruky. Já jsem třeba teďka po dlouhé době vytáhla tady takový. Vidíte, že
Jo, to je neporovnatelný. Tady ta veliká houbička vydá za dvě tady ty spontexový. Ale taky jsem je potřebovala už spotřebovat, protože jsem je měla nakoupený, tak. A tady ty, když je někdy vidím v obchodě, tak si ji velmi ráda kupuju, protože jsem na ně zvyklá, vyhovujou mi. A i ten účinek je tam super. Krásné dobré ráno, dneska máme sobotu 4. července. Já tady holkám připravuju snídani. Ještě budu dělat jeden talířek. A myslím si, že to teda bude jíst i taťka ve finále, takže uděláme toho víc. A je to teda pečivo, máslo a domácí jahodová marmeláda, kterou udělal manžel. Myslím si, že se taťkovi moc povedla. Není tak sladká, je trošku víc, já nevím, jak to nazvat, řidší, že není tak tuhá, ale opravdu vynikající. Takže tohle to se dneska hodí. No a na oběd budeme dojídat to včerejší květákové kari. Já k tomu akorát udělám čerstvou rýži. No a to bude všechno. Odpoledne vyrážíme na takovou firemní akci, co má manžel. A je to tady v Sobáčově, takže vyjde hezký počasí. Dneska má opravdu celý den být krásně slunečno, kolem 28 stupňů. Takže se těšíme, protože holky tam budou mít snad nějaký děti, takže to bude taková půldenní odpolední akce. Tak, vyzkoušela jsem tady tu vůni od Jill Sander, Softly. Je to naprosto úžasná vůně. To neříkám jenom proto, že se mi teda dostala dárkem, ale je to taková relaxační, velmi jemná, vůně čistoty, a taková hodně vzdušná, nic jako výrazného, intenzivního. Je to přesně to, co mám ráda. Ten flakon je úplně nádherný. Je to přesně ta vůně, kterou mám ráda. Hodně jemná, hlavně teďka na léto. Opravdu taková, opravdu relaxační. Myslím si, že i výdrž je tam skvělá. Já jsem si ji vlastně dávala do práce. Tak dva stříky jsem dala do vlasů a byla jsem překvapená, že ještě večer, nebo když jsem se šla sprchovat, jsem tu vůni cítila. A pak dokonce jsem to cítila i v polštáři ráno. Takže to mě překvapilo. Já jsem si myslela, že tady ty vzdušný, lehký vůně, že tam moc ta výdrž nebude, ale já tady tu můžu teda doporučit, že opravdu drží. A možná vzdáleně mi to připomíná Moschino I Love Love, ale ta je víc výraznější. Tohle to opravdu jenom hodně, hodně z dálky. Ale něco na ten způsob, akorát v lehčím provedení, daleko, jak to řekla, ve vzdušnější, lehčí verzi, no. Nemůžu popisovat vůně, tak mi to odpuste. Každopádně myslím si, že mám nového oblíbence.